Tak čaute lidi, tady je Michal a Zekir. Čaute. A vítáme vás u třetího dílu naší Let's Build série. Zase pokračujeme tam, kde jsme minule skončili. Vlastně tady všechny tři díly nahráváme hnedka po sobě, takže nic se tady nezměnilo, vůbec jsme za kamerou nehráli, vlastně proběhly jenom dvě vteřiny, já jsem se jenom napil. No, takže a budeme asi zase pokračovat tam, kde jsme skončili, takže uděláme tu střechu, pak to nějak doplníme schodama a jak mi zbyde čas, tak ještě uděláme, a ne uděláme, ale doděláme, zkusíme malinko design. Zkusíme malinko design vevnitř, už se na to pomaličko vrhnout. Tak já pustím stopky. Ještě bychom mohli urobit cestu k tým tvarám, co jsme tomu robili. No, no tak to je záležitost chvilku, ale já ještě tak udělám tu cestu, já nejdřív udělám tady tu střechu. Doplním to tady těma blokama. Počkej, jak to tam je? Jo, tady z toho. Já na chvíli si odskočím. Jasně. Od mikrofon. Tak Zekir nám na chvilku odešel, takže s tím jsem tady teďka sám, ale doufám, že to nevadí. Ty jo, pěkně sám to tady rýsuje, ty jo. Říkám, doufám, že tu sérii moc nevyhejtujete. Tak já si myslím, že zase tak špatně to nebylo, ten baráček, ale jste to nějak museli hejtovat nebo kritizovat. No, to jsou dvě stejné slova, ale s úplně rozdílným významem. No, něco jiného je kritika, slušná kritika, a něco jiného jsou hejty. Zvlášť ještě sprostý hejty, takže to doufám, že se neobjeví, takový komentáře stejně hnedka mažu a banuju uživatele, takže to vám vůbec o to nestojí, ale já ještě hodím v rychlosti den. No to jsme začínali v jednu a je půl třetí. Tak jako si myslím, že no, to jako to vychází. Tři díly, každý někde na půl hodinky, ten první ten jsme tam malinko přetáhli, ale to už nevadí. A tady doplním tu střechu, Zekir snad mezi tím přijde a máme pokračovat. Poslední řádek, budeme to mít. On dá tady to dřevo a já si maličku vrhnu zase na ty schody dodělat. Já jsem tu. Ok. Já už jsem tady zatím mezi tím dodělal tu střechu, takže dobrý. A teďka jdu na druhou stranu dělat ty schody, ne? Mhm. Normálně to na to položit. Počkej. To jde rychle takhle, když jsou na tom ty bloky. Že mi ty schody nepřetáčej vlastně. To je pohodička. Když se nepřekliknu. Tak jo. Mohli by něco takového robit, že když držíš šivnu, tak se ti nebudu otáčet ty schody, a když to položíš na horní blok. Já jenom držím Ačko, pravý tlačítko a prostě jdu a pokládám to. Já se zruším tady ty, co jsem se překlikl. No, teď jsem spadl dole. A jdem na další řádek. Tak jo. A jsem rád, že to nelaguje teďka. Počkej, tady to je nějaký blbě. Dobrý. Zničím to. Zničím. Nech to tam vypadá na druhé straně. Já už to tady za chvilku budu mít. Tak to těž jde v pohodě. No. Poslední dva řádky a budu to mít.
V pohodě? Tu zničím. A čo se to taky překlikne. A to už je lepší jako to robiť pomaly. No. Zničíš a vidíš ďalšie. Tak jo. Dobrý. Dobrý. Já ti jdu pomoct to udělat. Ty chod ten horní lézem, ten pod tím. No. Občas mi sklik, ale to je dobrý. Se dá opravit ještě, je to lepší, než kdybychom to stavili bez těch bloků dole. O, já jsem se ani raz nepreklikal. Jsem občas posadil jakoby dva schody, že tam umístím, či jeden předtím. Hop. Teda se mi to podívalo, že jsem ani jeden nedal zle. No, počkej. Dobrý. Je to tam. Akorát, že občas mám třeba lagy, že mě ty chvilku trvá, než se mi ten blok zobrazí, že jsem ho tam už dal. Ale to je dobrý, co ještě dá. No, jo, jak to tam vypadá u tebe? A poslední schody na tyhle střeše se natočím, jak tam položíš. Tak ho tam jde. Počkej, to musí být. Ne. A máme to, střechu máme hotovou. Podpalit. Tak já. No, a pak to nebylo zase tak zle. Tak jo. Já tady zkusím nějak teďka vyřešit tu cestu. Okay. Dobré to vyzerá. Brnu nepotřebuji, kobostnouce ještě nechám. Brnu nepotřebuji, nepotřebuji. A přerovnáme malinko inventář. Hop, hop. Je tu vyzkouším jedno vylepšení, potom tě zavolám. Jasně. Počkat, tak to, tak to, tak to. Oh, what the fuck? Pojď dolů, dobrý. Co pozrieť? Jasne, momentík, on tady dostávam sloup. Dobrý. A to bak. To je lepšie vyzerá. To chodčí, alebo to... Jo. Jo, to... To by byla líp. Čekaj. Ne, to dvě. Po sebe dvě. Takhle jo, jsem na to přišel jak. Jsi to viděl v jednom videu. A já to nevypadá tak špatně. Dobrý. Počkej, jak já tady jdu dodělat už ty schody. Tak jdem na tu druhou stranu to urobiť. OK.
Берем ten schod. Dobrý. Počkej momentík, jako zkusím udělat takovou menší vyhlídku na to. Potřebuju dřevo. Jedna, dvě. Takto. Dva. Dva, dva. Jedna, dvě. Dva. To. Tak to děláme tak, tak. Hop, raz, dva, raz, dva. Na dvě. Jedna, dva. Ne, dvě, dobrý. No. Nevím, jestli to samozřejmě teďka neskazím, co tady dělám, ale snad ne. Teď zkouším takovou malou vyhlídku. Právě na ty obličeje. Co? Pohodě to vyzerá. Jo, dá se tam i projít pod tím? Hej, hej. Právě myslím, že tam ty plošinky jsou, že tam brání. Tak to. Pak si vyhraju nahoře s tím patrem. Dám zase den, takže momentík. OK. Taková zvláštní hudba mě teďka hraje. Já to vypnuté. Jo. Já se to takovým čas rád poslechnu, ale většinou taky to mám vypnutý, protože si většinou k tomu pouštím něco jiného. A mám třeba na pozadí puštěný. A to těž teda zapomne, kolko to 7%. Zatím mu nic nehraje. Jo. Tak já to asi mám. Já mám jakoby muziku na 100, ale to master volume mám na 20. A bátě mi to stačí. Do videa to moc neřve, já to v pohodě slyším. Tady ještě mám puštěný a... A tady s tím si teda vyhraju s tou plošinou. Vidíš ma? Ne, ne, teďko ne. Hore. Zase tenhle tvar? Ne. A teda spádám dole. Ha. O, tak to pekně. Počkej ještě raz. To drevo jak se. Je také miniaturné. Jsem to právě viděl jenom levitovat brnění nahoře. Jsem si právě myslel, jestli vlastně máš lektvar. To je malý kamarád raz. Že my jsme si urobili takýto super plochý svět. A jsme si povedali, že budeme tak proti sebe hrať. Tak sme si urobili dve základne, on má ešte upozorovanie. Dal si neviditeľnosť, on mal obrnenie na sebe, ha. Že som ho videl. Ka, on, jak to, že si ma videl? Ha. Počkej, ani to malinko nevychádza, že to udeláme jednu, že tady to malinko zväčšíme ešte. Ale jenom malinko. Ha. Ešte. A to už jenom detek, raz, dva. No. Tak to třeba. Když to tady zvětšíme. Počkej, je to. Tu musí být ještě schody. To se říká, že malinko nevychází, to je ještě schody. A teďko teprve. Ne, blbě to dělám, blbě, blbě, blbě. Zničit, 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 všechno zničit. Dobrý. Zajímavé to vyzerá. Taká špirála. Až? No. Že to je ještě preskojené. Už to dáme sklo. Počkej, já teďka vzájím třeba. Nevím, teďka. Když se ještě sklo, počkej, ale teďka jenom nepotřebuji ještě si něco udělat.
Vyzkoušení. Čekaj, tady kolik to je? 1, 2, 3. Ještě 1, 4. Tak. 2, 3. Teďka zase. Tak to. No, kebyže to je presko jedné, co myslíš? Pojď se to dělo pozrať. Kdyby se to ještě nějak dorobí. No, není po vás to zase tak špatně broskvaný. Už tak prosím tě uděláš? Mhm, ještě to by se například něco také muselo urobit. Takto. Aby se to... Noho cesto takto. Hej, kam nějaký logi, dobrý. Srovnalo se to zase. Takto. Kolik to je tady? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. To majko srovnáme. Takto. 4, 4. Jo, jako to tady vychází. Původně jsem chtěl kruh, jenomže ten kruh... Jenomže jsem to malinko jedomyslel, udělal jsem tu dozenu moc blízko, čili by to byl ten kruh přímo nad tvářem a nebyli by vidět, že jsem to udělal jenom takhle. Tak dalo by se to tak, že ten kruh bys mohl dali dělej, my jsme tím dali sko. A ach, to jednou jsem to udělal takhle. A to ještě být. Tady to ještě malinko jako zvětším. Tady šachry. Počkej, ještě ne. Počkej. Tak nevím, tak špatně. Takhle. Tak. Tady to vypadá nějak podobně. No. Zhruba tak. A je to tady nahoře vyhraju s tím. Počkej, ne, to jsem si mohl nechat, čili dřevo. Potek. Kto? To musím postavit svůj vec. No s tím sklem se to by musel vyhrát, nebo trafit to mezi ty dvě. Co? Jsem tady slyšel nějak přerušovaně. Co tak, že keď dáš například tuto hore, a potom tu dole a trafit se do toho tu, potom. Jo. Počkej, tady s tím zatím zkusím vyhrát malinko nahoře. Tady na to určitě potek. Tak, potom už mohli tady to tu mapu do... k stěhnutí. Jasně, no. A to až na konci třeba. Nebo já bych to zatím nechal, že podle mě... Dokud tady ještě máme... No já nevím. Jsem právě myslel, že jsme to dali ke stažení, až bychom třeba chtěli tady ten svět vyměnit za nějaký novej. Mhm. Nebo ty bys to chtěl dát zatím takhle, dokud... Takže jsme to dávali vždycky, až dokončíme nějakou stavbu. Ne, prvě jsem myslel, že na konci až bychom to... Jo, jedno. Ale to bude ještě podle mě hodně dlouho trvat. Mm. A jich tady chtěl docela hodně velký. 1, 2, 3, 4. Tak to. Dobrý. A jaka to tady takhle. Tak. Aha. Nevím kde. Kde se to tady postavilo takto. Teprve teďka takto. Počkej, co to je? 4, souhlasí. Já se tady vlastně nějaké spojím s tím plotem. Dobrý. Takto. A tady to takhle spojíme. Hop. To bude muset těž takto urobiť. Ty jsou ty malé kaště na hře vyhraju s designem. Hop. Hop. Tu třeba. Tu. Tu. A tady. Tu by to trebalo nějaké... Nevím. To? O, keď sa pozrieš tu, no tak... A jak to tady nevychází, ty ploty, dobrý, nic. Nic, nic, nic. Dobrý. Takto, takto.
Tady malinko zkusíme ještě vyhrát redstonem nahoře, ale to bude jenom něco menělýho. To bychom to jako robili, to necháme takto? Obo. Čekej, hnedka se mrknu. Celkom horné. Kaš? Jako bych jsem to nechal. To tak skoro. Tak to otvorené. Ale jako, bo když si pravím, tak na každé straně to uzatvorené. Jakože nějak. Jasně. Že by tu jsem urobil nad tím nějaké. Jakože. Dřevo? Nebo to necháme takto. Já nevím, zase by se tady dalo projít takhle nahoře. Teďka to tady je těsný. Teď to tady je těsný takhle, jak to bylo. Tak to necháme takto otvorené tuto hore. To se vycházejí, tak takže. Jsi jo. A to můžeme urobit iba takto. No. Co to tam nespojí, no? Co to nespojilo s potem? Asi takto, kebyže tu dáme. Jsi. Tak co to bude? Co to musí být? No. Alebo kebyže to dám takto? Takhle možná bych to nechal. Mhm. Ale to tady bude moc dá projít, to je jedno. Jsem obrach. Takže to je všetko. A to si myslíš tady o té vyhlídkové plošině, takhle. Tady jsem malinko udělal redstone nahoře. Satrání. Čekaj, já vím, jak to udělám. Akurát mě je vidno te tváre teraz. No, ale o tom časem upravit třeba. Čekaj, teďka mě tady něco napadlo. Co? No. Jak to funguje? Tady již to... Tady bude se z něm bude světit. Nebo ne, čekej. Ono to se ne, ale udělám to. Čekej, to bych chtěl přestat. Zkušej dát na ty redstone lampy. Počkej, něco zkusím jenom, jo? Tak. No, jak mě to nevychází, počkej. Ne, dobrý, vyjde to, když se dám. To? Aha. Když dáš na to, tak to bude světit. No, já počkej. Já to tady udělám jako, že to bude automaticky. Tak to. Tak jdem robit česko. Jasně. Počkej, to? To už mám. Teďka necháme zapadnout sluníčko. Čokoládu, kterou chceš. Jedna, jedna, jedna. Ještě se to znajduje zpátky. Zkusím udělat automaticky, je to přes den bude zhasnutý a noci se to rozsvítí, počkej. Ještě se to znajduje. Kolik nějaký to potřebuje? Jaký je světlo? Ne, screen, ne. To je jedno. Jo, dobrý, funguje to. Funguje to. Haló, haló, slyšíme se? Asi vás někdo. Hej. Dobrý, funguje mě to, chci podívat. Ha, a nám čokoládu kupuješ ze ty. Přes noc se to rozsvítí a přes den to bude zhasnutý. Jako jednu, jednoduchá negace. Zde to malé, tam mám starý muž. Tak je tady starý, dostaň tu bosku na zároveň to je dobrý, že to dobře osvětluje, tady trošku schodiště. Můžu povedat, proč mi hory? Co? Aha. Kádám zpátky den, schválně za jakého se to vypne zase. Aha. A už se to vyplo. Pozrej na mě. Po tu, dole. No, já tě vidím. To můj kamoč minule na sebe urobila, že prečo mi horí. No, jaký smavnutý, to je jedno. Tu máme druhou cestu ze čtyř, nějak využitou. Já si musím připíchnout telefon na naběžky. Tak by jsem... Co robím? Bylo by si mi s tím skom, alebo se to celkom dost těžko. Tu. Jasně. Počkej, tady kamenko aguje 10 fps. Mhm. Ale už se srovnalo. Tak, co děje? Oh. Tak. Jaj. Dobrý, tak už to dobrý.
Tak já to udělám tady, z té strany. Dobré, toto je. Je to vlastně spojený až nahoru. A to robím tak. Robím tuto stranu. Tak. Sani, můžem si tu sádnout na tvoje město? Tak. Tak. Či mi dovolíš? Jak to máš? To máš až nahoru? Ale teďka udělám to spodní sklo úplně dole. Já bych se minule stretl, hej? No, já tam na terapii jsem byla, to... Na preventivku jsem byla tam u mojeho doktora. Čekač. Ne, blbě. Taký meček, jako hej. Souhlasí to, ale pasuje to do sebe. Dobrý? No, ta. Počuješ mě dobré? Či? Já slyším teď. Dobrá. Áda. Je to 10 minut, ano, samotně. Jasně. Já jdem hore, aby jsem tu nezavazal. Ne, vůbec ne. Tak. Tak já odjet jsem vyprým. Tady to mám o jedno posunutý asi. No možná tady dneska nevychází. Sedí tam, sedí. Podivuju. Tady jsou třikrát schody. Tady jsou jenom dvakrát schody. Čekajte, a v tom případě je to tady o jedno celý posunit. Dobrý, už to tady vychází. No hleda. A jen tam, už tam byly třikrát schody, se to mohu se mrknout na záznam. Dobrý, a už to je zasklený. Voda. Tady dodělám tady to. To já vidím, co tady na to vždycky trefí, na takovou úzkou plochu. Spoj se, dobrý, spojit. Ne. Dobrý. Hop, hop, máme to, další patro. Pohoda. Dobře, je to dovyplníme. Ne? Dobrý. Jo. Ještě jeden řádek. To chce. No, a jako zasklený to taky nevypadá tak špatně. Tady vypadá vůbec špatně takhle zasklený. Chci zkusit něco udělat. A jakoby skleněný průchod.
vypadá. No, tady to nevypadá tak špatně takhle prosklený. Kašte. Že to pospojuju a pak mu musím myslet, kde to ukončím, kde to bude vypadat nejlíp. Hop. Spoj se, dobrý. Ale to tady ukončím, to sklo. Tady jako možná zaskrý úplně celý. Kašte, jak to bude vypadat. Voda. Ale ten zprosklený průchod si myslím, že tak špatně nevypadá. Tak to, že to udělám ještě takhle, pospojuju. Pěkná hudba nám hraje. No, dobrý. Jo, tak asi nějak takhle. Tak to nebylo asi tak špatně, že? Tady se ještě bučím torč na chvilku. Osvítím tady to. Tak je tady to velký, to jo. Ještě chtěl zvětšit. A tu optimální velikost 1, 2, 3. To tady posuň. Tak. Tak jo. Kdy? S čím to tady vychází? Takto. Dobrý. Souhlasí to. Nic. Je to tam funguje nějak splní redstone obvod tady na tom serveru. Já to ještě něco zkusím malinko. Kytku potřebuju nějakou. Zkusím na tady tu červenou, jak jsem byl sedět. To. Dobrý. Zkoušíme. Zbude noc, či asi přehodím den. Je tam. Uf, a tady vnitřek, to bych možná nechal na nějaký další díl, že stejně máme nahráno kolik. ...32 minut. No. Takže... No, počkejte, ale tady takhle. Jakže se jmenuje? Mega Zekir. Halo, halo. Ještě nic. Momentík, já ho tady k sobě portnu a už to pro dnešek ukončím, že to je... Tup. Tak jo lidi, tak my to pro dnešek ukončíme a doufám, že se vám tady to líbilo, že se vám líbí tady ten výtvor, co jsme tady postavili tu rozhlednu, já jsem to teda pak ještě nakonec teďka dodělal a my se s váma loučíme a snad zase někdy, ahoj! Prus.